vás vítám u mého dalšího videa. Kouknu se, jestli natáčím. A teď to je moje první video, já bych vám chtěl ukázat, jak nainstalovat, abyste mohli natáčet na Samsungu. Tak, půjdete si na obchod Play, nebo najdu. Počkejte. Tak. A napíšete si tady Mobizen. Takže tady to nainstalujete normálně, tam pak budete muset odklikávat všechno, dát pak mail, heslo, já se vrátím zpátky a pak, co máte za značku, a chci vám připomenout, že na Lenovo to nejde, tak pak já mám Samsung, tak já jsem si stáhl tadyto. A tady to jenom nainstalujete, to se vám neobjeví, ale normálně to nainstalujete a pak se vám tady objeví tady to M, jak tam projíždí. Tak tady to by bylo asi pro dnešek všechno, tak čau.